IQ pohyb. Inteligentní pohyb, který změní tvůj život. Díky, mami. Proč ta akce ALO vznikla? Jinak samozřejmě ALO, pokud neznáte, tak je to Alena Špálková. Ahoj, já všechny zdravím a po mé levici Dan. Tak též vás zdravím a hlavně díky mami tato akce vznikla. Proč, Alčo? Vznikla jako dárek pro všechny ženy s pomočkou, které jsou matky, protože brzy budou slavit svátek, brzy bude Den matek. A my jsme se rozhodli, že všem ženám dáme dárek ve smyslu toho, že jim pomůžeme, pokud řeší nějaký pohybový problém, na který budeme stačit, tak jim takto zabalený dárek dáme, aby věděli, co mají dělat. Což nebudou jenom naše maminky, ale mohou to být samozřejmě maminky, které se na to připravují, což je dnešní téma. Protože ty témata máme ve třech sekcích. Bylo to 3.5., to je dneska, potom bude 5.5., to bude středa, to bude právě to už období po porodu. A malinkatá změna nebude potom ve funkčnosti, co se týká v pátek pro ty maminky, které už jsou na odpočinku. Jak já říkám, velké holky. Velké holky. A to dáme potom v pondělí. Takže trošičku z organizačních důvodů jsme dali malou změnu. Takže už víte, proč tento projekt vznikl. Vznikl z toho důvodu, že chceme právě pomoci těmito radami našim budoucím maminkám, jak se připravit vlastně na těhotenství. Takže prvních 30 minut bude o tom, jak se vlastně připravit. A máme tady první dotaz, což potom samozřejmě jsme sbírali ještě dřív. Ano. Má vůbec se připravovat na to těhotenství ALO smysl? Ty jsi s tím prošla, já ne, takže já nemůžu vůbec říct, jestli... Já jsem si tím prošla, už je to hodně dávno, příprava nebyla vlastně žádná. Nicméně mě bylo 20, takže to nějak proběhlo bez nějakých velkých obtíží. Ale dnešní doba je trochu jiná. Ženy, které vstupují do těhotenství, jsou minimálně o 10 let starší, než jsem byla já. A i my to tady potom v centru vidíme, že ty ženy chodí po porodech, i třeba s odstupem několik měsíců či let a stále řeší problémy se svým tělem, které vznikly v důsledku proběhlého těhotenství a porodu. Takže protože ty ženy známe, víme, jak to probíhá, tak i víme, že pokud ty ženy se připravují a cvičí třeba i s námi, tak ty důsledky jsou minimální a dají se zvládnout velice rychle a ta kondice nastoupí velmi rychle zase zpět. Ta žena naskočí do toho svého provozu, který potřebuje. Tak určitě to smysl má. Smysl to má velký. Všechno se potom zvládne mnohem lépe. Protože, abychom si uvědomili, tak jak já pořád říkám, těhotenství je 6 měsíců, teď každý úplně zbystří, že jo? Ale pro mě, co se týká anatomie, změny těla, tak je to opravdu 6 měsíců. Je to pouze 2. a 3. trimestr. První trimestr je samozřejmě taktéž změna, ale ne taková, co se týká toho těla, to si za chvilku potom vysvětlíme. Ale máte-li 6 měsíců to těhotenství, tak k tomu ALO přidávám vždycky, že máme pouze 6 týdnů na to, abychom se dali dokupy, což stačí pouze na taková ta nejhorší poporodní poranění, aby se dala do pořádku, ale to, co v tom těle se 6 měsíců vlastně mění, tak za 6 týdnů se nikdy nepodaří dát zpět. Nicméně je taková fikce nebo úzu, že tak to prostě je. Ale my víme v té praxi, že ta náprava poporodní je mnohem, mnohem, mnohem delší. Proto je to plánované těhotenství velice důležité a když se rozhodnete, tak už byste v tom plánovaném těhotenství měli začít něco s tím tělem dělat, abyste to tělo maminky, budoucí maminky připravili právě na to těhotenství. V čem vlastně v tom těhotenství se dá chybovat? Proč se bere těhotenství? Pamatuju si moji mámu z vyprávění, vždycky říkávala, nejsem tank, jsem jenom těhotná. A měla obvod břicha 2 metry v 8. měsíci. Jo. Takže to byl opravdu malý tank, jak říkávala. Ale v čem se vlastně dá jako chybovat a v čem bychom mohli vlastně nechybovat? Teď se ptáš na tu přípravu. Na tu přípravu. Stále jsme v té přípravě. Jsme v přípravě. Takže za mě příprava na těhotenství znamenalo mít byt, jo, mít kde bydlet, protože bydlet v třípokojováku s tchýní to není nic moc. Takže mít kde bydlet, mít ten kočár, který prostě jsem tenkrát scháněl téměř jako pod rukou. Takže Liberta? Liberta. S okýnkem nebo bez okýnka? No, s okýnkem byla podpultovka, bez okýnka. Takže bez okýnka, takže dobře. Mít ten kočár, mít ty pleny, protože i to byla podpultovka.
a pak nějaký dupačky, že jo? A i na ty se stály fronty. A to byla ta příprava. Ale to, že to dítě bude 9 měsíců bydlet úplně někde jinde než v tom bytě, že bude bydlet v těle té mámy, tak to se vůbec neřešilo. A tenkrát prostě rodili holky 20-leté. Dneska rodí holky 30-leté a starší. Takže ve chvíli, kdy ta žena vstoupí do těhotenství a už má nějaký zafixovaný, neúplně ideální pohybový stereotyp nebo špatné nastavení těla. A to těhotenství, jak je progresivní a během těch několika málo týdnů se velice rychle to tělo mění, nebo měsíců, tak v podstatě pokud ta žena na tom těle nezapracuje a vstoupí do těhotenství už, řekněme, se špatným držením těla, které se ještě více prohloubí, tak to těhotenství prostě začne bolet. Takže chybovat se dá v tom, že se podcení ta příprava toho bytu pro to dítě, tedy to tělo, uhum. A víceméně se schání ty výbavičky a ty kočárky, a aby měly ty děti všechny ty věci, co nám nabízí reklamy, ale úplně se zapomene na to, že je prostě potřeba připravit tu mámu. Jo? Na ten byt. Na ten, jo, aby to dítě prostě se mělo dobře, aby ta máma to vlastně zvládla celých těch 9 měsíců. A na to hned navážu mojí babičkou. První vždycky si pamatuj, co mi říkávala, zaplať činži. Bez činže nemůžeš bydlet přesně ani žít. Tak. Takže vlastně první by měla být zaplacená činže. Ano. To znamená, že by ta mamina měla to dítě mít potom samozřejmě v pořádku, co se týká toho správného nastavení těla. Dobře, tak to máme jako bydlení, což je fajn. A teď vlastně, co můžu ale pro to jako udělat? Jsem-li žena, třeba vezmu to, že nejsem úplně mladá 20-letá, ale je mi třeba 35 a 30 a teď se rozhodnu být těhotná. Tak jasně, že k tomu potřebuju to druhé jasně, pohlaví. Jasně, tak si seženu. Byt, to už mám, kobár, kočár. Mám taky, tak si seženu toho otce, že musíme se nějak sejít. Určitě. Musíme být na to dva. Ano. Určitě. A musím myslet na to, co všechno k tomu... Aha, pojde, pojde. Co všechno k tomu porodu. Což je v finále toho těhotenství, což na tomu porodu potřebuju, tak potřebuju co? Co Danesky říkáš na školení? Co potřebuje ta žena k porodu? No tak potřebuje hlavně sama sebe. No jasně, ale tak bavíme se o těch svalech. Tak, jsou to takové základní svaly, které ta žena potřebuje a to je pánevní dno. Pánevní dno, to se musí hodně natáhnout, takže potřebujeme elasticitu pánevního dna. Druhý sval potřebujete bránici. Takže se musím naučit s bránicí dobře pracovat, tedy musím se naučit dobře dýchat. A doufám, že každá si vzala svoji dělohu. Jasně, tak ta se spustí, to je program, ta prostě pojede. Takže tam je důležité vlastně ta kontrakce té dělohy, ano. Kontrakce pánevního dna, kontrakce bránice a čtvrtý ten sval je takzvaný příční břišní sval, transversus abdominis. A ten potřebuje mít taky tu sílu. A tohle všechno nám bude fungovat pouze v případě, že to tělo bude správně napřímené. Je to tak? Rozhodně. Taky se dá říct, že to tělo bude se dobře nést. Mm-hmm. Ale teď pozor. Pokud se bavíme o břišních svalech, dámy, tak pořád mějte na paměti, že břišní svaly musíte aktivovat vlastně do 9. měsíce. Ale bavíme se pořád o tom břišním svalu. Mm-hmm. Ale když tak zalov tam naši kůstku, ukážeme divákům a divačkám, co je ten příční sval břišní. Já ti to takhle podržím. Představte si, že břicho, každý z vás víte, že to je linie zepředu, ze zhora směrem dolů. Takzvaný rektus, to znamená přímé břišní svalstvo. To nechcete posilovat, dámy, to nechte právě mít povolené. Hlavně v té přípravě. To je velice důležité. A v té přípravě byste měli začít pracovat na takzvaném vlastně tom vnitřním břišním svalstvu a to je ten transversus neboli příčné břišní svalstvo. A to je svalstvo, které je ze zadu od páteře a jde vám takhle směrem vpřed, na obou dvou stranách. Takže toto svalstvo, tak ukážem to spolu a zase rozjedem k páteři, je velice důležité, aby vás drželo. Protože toto svalstvo vám vlastně pomůže v tom budoucím těhotenství od bolesti zad. Pomůže podepřít oblast bederní páteře, protože je i vzadu to břicho. Většinou vnímáme břicho jenom vepředu, ale málo kdy si uvědomíme, že máme břicho hlavně na bocích a hlavně vzadu. Takže nám pomůže podepřít bederní páteř a pomůže nám vlastně i nést to rostoucí dítě. Celé to těhotenství. A samozřejmě pomáhá poté i při tom samotném porodu.
Pomůže při samotném porodu a pak samozřejmě pomůže i co se týká regenerace břišních svalů po porodu, ale to bude téma ve středu. Přesně tak. Takže proto je velice důležité, abychom ten byt pro to dítě začali vlastně ještě v té době před už aktivovat. Ty 4 základní svaly, ano. Ten jeden, ta děloha, to přijde až v té době porodní, ale ty 3 vlastně s nimi musíme pracovat. Nejčastější chyba v práci z těchto 3 svalů. Nejčastější chybou bývá to, že většinou máme takovou představu, že ty svaly máme v oslabení, což může být někdy pravda. Nicméně si myslíme, že je musíme hlavně posilovat, aby prostě byly co nejsilnější. My ale víme, že ta síla je vždycky v případě, že jsou svaly správně pružné. IQ Pohyb Centrum, pohybové centrum pro všechny, nabízí zdravotní a kondiční cvičení, diagnostiku pohybového aparátu, postrehabilitační péči a mnohem více na iqpohyb.cz. Tak, budeme pokračovat pánevním dnem. Proč to pánevní dno je velice důležité, aby bylo elastické právě v té přípravě? Alo. Je to důležité proto, že pánevní dno pro to těhotenství potřebuje být pružné, silné, aby dokázalo vytvořit oporu té ženě, aby se žena mohla o své pánevní dno opřít. To je jedna věc. A další věc je samozřejmě ta, že potřebujeme pružné pánevní dno pro ten samotný porod. Většinou máme představu, že získáme tuto funkci pánevního dna, když budeme pracovat pouze na síle, že budeme opravdu pracovat tak, aby to pánevní dno bylo silné, ale my víme, že silné bude pouze v případě, že tam bude pružnost, elastičnost, že bude umět nejenom se natáhnout, ale i potom udělat v podstatě i nějakou silovou práci. A to je všechno odvislé od kostěné struktury, ve které to pánevní dno je, to znamená pánev. A často, když chceme pracovat s pánevním dnem a pánev je nepružná v těch místech, kde by se měla hýbat, tak my s tím pánevním dnem toho moc nenaděláme. Takže základní chyba je ta, že přemýšlíme o pánevním dnu jako o svalech, ale ne o těch jednotlivých částech pánve a nepracujeme na rozhýbání pánve. Že první věc je dostat do pánve opružnost, hybnost a od toho se potom odvine i funkce svalů pánevního dna. To znamená, že pro takové ty lajky, ty děvčata, které začínají, jak je to, když někdo chce otěhotnět a nemůže otěhotnět a má vlastně pevnou pánev, tvrdou, a nejlépe nebo nejlepší volba, když nemůže otěhotnět ta žena, tak zvolí IVF. Což se nabízí. Většinou, když je nějaký problém třeba orgánový, tak samozřejmě je to smysl zajít k lékaři a řešit tyto věci. A my se ale často setkáváme s tím, že ty ženy přijdou a říkají, ale my jsme naprosto zdraví, úplně v pořádku. Já jsem zdravá, manžel je zdravý a prostě to nejde. A protože ale lékaři řeší problém z toho svého hlediska, jestli teda jsou funkční orgány, jestli je tam kompatibilita mezi těmi páry a tak dále, mezi tím otcem a matkou, jestli tam je imunologie v pořádku, ale málo kde se na tu ženu podívají, když k ním přijde, jak třeba ta žena stojí, jestli nemá prostě přetíženou pánev v tom svém nastavení, jestli vůbec jako drží to tělo, jo? Že někdy ty ženy stojí opravdu zkroucené a vlastně stojí v tom těhotenském nastavení, ještě těhotné nejsou a mají prostě v tom těle obrovskou svalovou disbalanci. A to ten lékař neřeší. On je tam od toho, aby odhalil dysfunkci orgánu. Ale ne, aby řekl té ženě, paní, jak to stojíte? Narovnejte se. Jo, to ten lékař prostě neřeší. Takže to ani toho nemůže řešit ten lékař, protože zase řeší jiné věci. Takže Přesně tak. To musí řešit někdo jiný. Ale kdysi v minulosti to řešila paní Mojžíšová, která v podstatě začala s těmi ženami cvičit. Ale pozor, paní Mojžíšová nepřišla s tím, že řešila právě neplodnost. Víš, čím vlastně přišla paní Mojžíšová, co řešila? Byl to hrudní koš? Byl to hrudní koš a byly to vyskakující žebra. Mhm. A jako druhotný benefit té její práce bylo to, že vlastně děvčata nebo ženy přicházely do jiného stavu. A to je vlastně teď mám to slovo, důkaz? Důkaz toho, jak je to tělo propojené, že to není jenom o jedné části těla, ale že tam musí být obrovská souhra nejenom v těch svalech, ale v těch jednotlivých segmentech, to znamená páne, hrudní, hlava, to je to napříjmení. Takže začaly se pracovat třeba s hrudním košem, tak to ovlivní následně pánev a to tělo se může dobře napříjmit.
A pak tam ty svaly začnou správně fungovat. Protože to je ta podmínka pro ty svaly, aby mohly správně pracovat, je to napřímení. Cvičte se skutečnými profesionály. Pohybové specialisty naleznete na cvik.cz. Takže jsme se dostali postupně od pánevního dna vlastně k hrudníku a to byla cesta i paní Mojžíšové, abyste věděli, že vlastně ona, když uvolňovala těm ženám hrudní koš, ty žebra, tak v tu ránu vlastně museli ty děvčata pracovat, nebo musela děvčata pracovat s tou oblastí pánve. A v tu ránu se vlastně ta struktura, která je uvnitř, ale ukaž nám strukturu pánevního dna uvnitř, aby měli děvčata, případně i kluci, kteří chtějí přivést. Když se podíváme na strukturu svalů pánevního dna, tak v té části u kosti křížové, když se podíváme, tak tam už se třeba řetězí právě svaly pro páteř. Takže ta návaznost mezi těmi jednotlivými strukturami je obrovská a ve chvíli, kdy teda pohneme jedním segmentem, to tělo se propojí a začnou fungovat i ty vzdálenější části těla. Tak je velice důležité právě tu aktivitu v této oblasti. A třeba paní Mojžíšová to dostávala přes hrudník. Někdo, třeba kraniosakrální terapie, připravuje, od toho názvu kraniosakrální terapie, už připravuje taktéž vlastně mladou ženu třeba k té oblasti správně být těhotnou přes hlavu. Takže pokud spravíte tyto tři základní segmenty, a to jsou pánev, hlava a hrudní koš, to tělo se napřímí, tak začne rázem fungovat. Takže to je v podstatě to, v čem ty ženy i často chybují, že myslí jenom na pánev, ale už nemyslí na to, že na tou pánví musí být další segmenty. Protože svaly pánevního dna reagují především vlastně na tu souhru těchto těch tří základních segmentů, které musí být v gravitačním poli nad sebou. Přesně tak, protože pokud budou právě všechny tři segmenty nad sebou, v tu ránu máte daleko efektivnější svalovou práci, kterou potřebujete k tomu, aby to pánevní dno bylo pružné. Bylo funkční a podařilo se uchycení embrya právě v děloze. Protože k tomu, aby tam mohlo být uchycení embrya, potřebujete vlastně ty další svaly a to je ten sval příčný, sval břišní, ten transversus abdominý, o kterém jsme mluvili před chvilkou. Co je důležité si uvědomit, my sice mluvíme o svalech a o kostech, ale samozřejmě to dítě se vyvíjí v děloze, ale orgány a svaly jsou propojené přes fasciální systémy, tudíž svaly umí ovlivnit orgán a samozřejmě i naopak. Takže ve chvíli, kdy dobře pracujeme se svalovou strukturou, tak velmi často to pozitivně ovlivní právě změny v orgánech, tudíž mohou lépe fungovat. A ten nejdůležitější orgán, právě ta děloha, má totiž takzvaný závěsný systém, který my musíme díky tomu správnému cvičení a díky správné elastičnosti na těch svalových strukturách přinutit, aby vlastně se potom mohla ta děloha samostatně napřimovat. A když se řekne závěsný systém, tak často si představíme lustr, že jo, který visí ze zhora. Já ne. No, ty nejsi referenční osoba, jak já říkám, ale většina lajků a většina i žen závěs, ten je vždycky ze zhora dolů, že jo? Jo, je to tak. Jenomže závěsný systém dělohy jde naopak ze zdola nahoru a tu dělohu podpírá ze zdola. Ve chvíli, kdy bude pánev v neideálním postavení, bude v takzvané anteverzi, tedy přenastavená pánev dopředu, tak vlastně ten závěsný systém, jako kdyby to virtuální dítě chtěl vyklopit ven. Tudíž my potřebujeme pánev napřímit, aby nám ten závěsný systém naopak ty orgány podržel na svém místě a to embryo se mohlo dobře uhnízdit. Takže je to zase o napřímení. Rozhodně. Takže pokud se rozhodujete pro IVF, což neříkáme, že IVF je něco špatně v žádném případě, ale pokud spoléháte na IVF, tak vždycky předtím by bylo dobré si zajít za fyzioterapeutem, aby vyšetřil oblast pánve pro správné napřímení celého těla. Protože samozřejmě IVF je velikánský zásah, což samozřejmě může pomoct, to je v pořádku, to jsme rádi, když pomůže, ale taktéž nemusí být úspěšné IVF jenom z důvodu vlastně té nekvality těch tří segmentů, které jsou postaveny v tom jednom sloupci. Prostě když to shrneme, cvičit se vyplatí vždycky.
může to podpořit tu práci lékaře. Když tam problém v tom orgánu není, tak samozřejmě ty svaly pomohou, aby vše správně fungovalo. A pokud ta žena třeba i prožije si nějaké ty cykly hormonální, které jsou opravdu velmi zatěžující, tak zase to tělo, které cvičí, vytvoří tu správnou kondici, aby to ta žena vlastně zvládla všechno, co jí čeká, protože to není jednoduché. Protože právě ta příprava dostat ty tři segmenty nad sebou je velice důležitá, protože v průběhu těhotenství dochází ke změně těžiště, což je prvotní fyzikální děj v tom těhotenství. Už od prvého okamžiku se vám začne, děvčata, měnit totiž těžiště. A v tu ráno, když se mění těžiště, tak okamžitě začíná to tělo jinak fungovat. Je to přesně tak, to těžiště se posouvá dopředu, takže váha těla jde více vpřed a to samozřejmě přenastaví pánev a hrudní koš, ale i hlavu. A ve chvíli, kdy ta žena do těhotenství stoupí se špatným držením těla, tak je vlastně zaděláno na velký problém, co se týká nějakých tahových bolestí a ty ženy většinou si to těhotenství protrpí a neužijí si to tak, jak by si ho užít mohly. Proto je důležité vlastně, abyste si jako budoucí maminky uvědomovali, jak je důležité vlastně mít to tělo připravené na to těhotenství. Něco jiného samozřejmě je maminka, která je 20 a něco jiného, která, když má žena, třeba 35 a je prvorodička. Tam už často bývají špatné pohybové vzorce, třeba i z toho důvodu, že často v své profesi sedíme. Málo kdo se v profesi hýbe, že by běhal 20 km denně. Většinou ta zaměstnání jsou sedavá a ten sed vlastně způsobí to, že to držení těla je špatné. Můžeme to slovo prostě použít. A ve chvíli, kdy taková žena otěhotní, tak většinou ten problém, co se týká bolestí, tahů, nepříjemných, prostě je. Takže první rada, jak otěhotnět, začít se. Cvičit. Hýbat se. Takže to není muž, ale je to první se hýbat. Dobře. Než bude to první rande, tak pořádně cvičit. Protože aby si to člověk užil, tak potřebuje tu elastičnost pánevního dna. Takže jsme probrali, co je důležité, než vznikne to početí. Pánevní dno. Ano. Síla břicha. Ano. Dělohu závěsný systém, abychom viděli, jak je důležité připravit. A ten poslední, čtvrtý sval je vlastně bránice. Jak připravit bránici na těhotenství? No, naučit se správně dýchat. To tělo napřímit a naučit se pracovat s dechem tak, aby ten dech byl efektivní a zase nám vlastně pomohl ovlivnit ty další struktury těla v tom hlubokém systému, ale samozřejmě i ty orgány, protože ve chvíli, kdy budeme správně dýchat a ta bránice se při tom nádechu dostane hodně dolů, tak nám samozřejmě začne masírovat orgány. Ty orgány se začnou hýbat. Když se orgány nehýbou, tak se zase spečou v těch svých obalech a zase to může přivodit nějaký problém. Takže ten pohyb vlastně je i v tom dechu. Dech je velmi důležitý. A samozřejmě z toho pramení hodně častá bolest mezi lopatkama. Protože pokud nepřipravíte svoji bránici pro to těhotenství, tak rozhodně budete trpět bolestí mezi lopatkama a to hodně dlouho, nejen v období těhotenství, ale i po porodu, protože když budete kojit, tak ty všechny ty stahy vám půjdou vlastně do oblasti vaší hrudní páteře. Proto je důležité, abychom si uvědomovali, že ta bránice se musí začít správně hýbat. A jenom pro představu, jak by ta bránice měla fungovat, když tak vytáhnit tam naši kostru. Ali? Já vám to takhle nastavím bokem. A představte si, že klasická bránice, ta správná, by měla fungovat vlastně v tomto tahu směrem dolů. Je to takové jako rychlé dětské schéma, tak to dolů. O kolik centimetrů klesne bránice v těhotenství, víš to? Ona se dostává, ne že by klesala, ona se dostává nahoru. Tak a to je právě, že v těhotenství čím větší budete mít břicho, tím ta bránice se vlastně staví směrem nahoru, protože vaše páteř se vám takto stáčí do té zvané anteverze neboli vysazení pánve, ale do lordózy páteře. Proto bránice potom začíná vlastně dýchat v tomto. A když už vstoupíte do té patologie a už v tom klasickém dechu budete mít tento návyk,
ne, že jste těhotné, ale tento návyk, vstoupíte do těhotenství, tak se to ještě více prohne a ta bránice se dostává ale úplně mimo svoji osu. Proto je důležité to napřímení. Ano. A naučení té bránice. Tady je to pánevní dno, správně funkční. Proti sobě. Proto je ta bránice velice důležitá a je důležité k tomu, abyste vy sami dýchali co nejvíce dozad. Protože každá žena, která se připravuje na to těhotenství, musí umět dýchat co nejvíce do oblasti zad. Taková rada nebo takový dotaz, když vás lékař na preventivce poslouchá, tak zepředu poslouchá co? Srdce, ale zezadu poslouchá? Plíce. Plíce. A on si to každý myslí, že to je právě naopak. Proto se musíte naučit dýchat dozadu, dozad, do páteře. Přesně tak. Už jenom proto, že opět ten správný dech nám nastimuluje celou další strukturu svalů a patří sem i vlastně břišní svaly, protože ty jsou hodně na těch zádech. Takže zase potřebujeme umět se správně nadýchnout i z dalších jiných důvodů, než aby nás jenom nebolela ta horní hrudní, ale aby nás nebolelo vlastně to tělo i v oblasti bederní páteře. Protože správný nádech znamená uvolnění tlaku na bederní páteř. Protože když bránice vám správně klesne, tak se vám uvolní všechny úponové její části, protože bránice se vlastně upíná na páteř. Tak. Nejenom, ale také. Také a hlavně na páteř? Bederní. Bederní. A až kam? Až L4. To už je moc. L3. L3. Přesně, takže poslední bederní obratel v úvozovkách tom vrcholu lordózy, ne úplně L5, ale L3, je vlastně tažena bránicí. To jsou 4 základní svaly, které jsou důležité připravit ještě před tím samotným aktem, kdy vlastně vzniká spojení vajíčka se spermií. Takže cesta dlouhá, nikoliv nemožná. Přesně tak. Pokud ale to vajíčko splyne se spermií, tak v tu ráno začíná proces neuvěřitelných změn a přeměn a vrháme se vlastně do takové té etapy těhotenství. Jakmile se propojí spermie s vajíčkem, tak okamžitě začnou pracovat hormony. A to tělo vlastně prožije obrovskou hormonální smršť. Ty hormony spustí kaskádu dějů, které na sebe navazují, různě se prolínají a v průběhu toho těhotenství to tělo zažije obrovskou hormonální bouři, která vrcholí tím porodem a pak těch bouří je ještě mnoho dalších v tom životě. Myslím si, že hodně bouří jsem udělal mamince. Nicméně v tom prvopočátku začnou pracovat hormony a začnou pracovat na tom, aby se rozvolnily všechny ty vazy, které v tom těle jsou a to tělo se mohlo začít připravovat jednak na to rostoucí dítě a na vlastně samotný porod, protože ta pánev se musí trošku rozestoupit v průběhu toho těhotenství, aby tady mohlo dítě se porodit. No a to je vlastně proces, který ty ženy začnou vnímat hnedka od těch prvních dnů, že začne být nevolnost. Je to tak? Nauzea. Nauzea, protože děloha se musí začít napřimovat, protože ona je položená lehce dopředu. Takže se musí začít napřimovat. Představte si takhle. Pánev a děloha. Cvik.cz, pohybový web pro všechny, kde naleznete podcasty, videa, online cvičení, články, přednášky, programy pro ženy a mnohem více na cvik.cz. Ale děloha je takto dopředu. Teď jsem úplně vyjel z toho konceptu. Ale na prvopočátku je hodně v té pánvi. V té pánvi. A přiklápí se směrem dopředu. Samozřejmě některé ženy mají takzvanou převrácenou dělohu a to je děloha, která je vlastně položená na znak. Takzvaná retroverze. Někdy je ještě mírně stočená. Jsme přemýšleli s Danem, jak to lékaři nazývají a přišli jsme na to. Je to retroflektovaná děloha, takže nazad a ještě stočená, což prostě může být. Je to vlastně jako... Je to fyziologie. Fyziologie některé dělohy. Taková vývojová varianta, kdy se to může stát. Nicméně každá ta děloha se musí napřímit a musí se dostat postupně, jak to dítě poroste, z pánve do oblasti té velké pánve a potom do dutiny břišní.
A aby se to podařilo, tak všechny ty vazivové struktury začnou povolovat, aby vlastně ta děloha se mohla nastavovat směrem vzhůru, což už může způsobit v těch prvních týdnech bolesti v kříži, nevolnost a nemusí to být úplně příjemné. Ten první trimestr není žádná hitparáda. No, druhý a třetí asi taky ne, ale no, ten první je taková změna. A proč tomu tak vlastně je? Tak my mluvíme o nějakých vazech, ale kdo vlastně ví, co je ten vaz? Když si vezmete, že vazy v tom těle nám udržují statiku. Představte si, že máme svaly a vazy jsou vlastně u jednotlivých kloubů a drží nám ty jednotlivé klouby. Protože samozřejmě vy hned víme, instruktoři ví, naši posluchači, pokud jsou z té zásoby jako instruktorů, tak ví, ale když je to nějaký like, tak neví, co je vaz. Takže vaz je vlastně spojení jakéhokoliv kloubu, když si vezmeme třeba vzadu, tak tady je plno malých drobných vazů. To jsou takové nitky. Ty nitky ale drží pevnost. Mm-hmm. A jakmile ta žena vstoupí do toho těhotenství, tak jak říkala Ála, ty hormony začnou působit a ty nitky se natáhují pomalu, až se natáhnou, na určitou vzdálenost. Ta vzdálenost ale, a teď pozor, děvčata, ta vzdálenost se ale poté už nedá zkrátit. Tak moc. Proto s vykřičníkem, pokud vstoupíte do těhotenství a máte co největší chuť se protahovat, tak vždycky pamatujte, že musíte natáhnout maximálně svaly, nikoli v ty vazy. Protože když v tomto období přetáhnete ty vazy, tak ty vazy už se neskrátí a budete potom ty bolesti zad mít vlastně celoživotně. Na pořád. Proto já vždycky těm ženám, které chodí ke mně cvičit, tak jim říkám, vlastně cvičte tak, jak jste cvičili doposud. Nezvětšovat ty rozsahy, byť ta elasticita vazivová, která začne navstávat, vás bude vlastně popohánět, abyste šli víc do těch rozsahů, tak se držet vždycky té normy. Své osobní. Proto je vlastně i důležité, aby ty ženy cvičily před tím otěhotnění, aby znali ten svůj rozsah, aby věděli, kam až můžou jít. A v podstatě ona tam nějaká změna určitá vždycky nastane, protože často ty ženy po těch porodech mají malinko tu pánev vždycky širší, než jí měly předtím. Někdy se to vrátí, ne vždy se to může podařit a je to v podstatě normální, že třeba je pánev o centimetr dva širší a stejně tak i hrudní koš, ta spodní linie se také nemusí vždycky vrátit a může tam zůstat malý, jako kdyby centimetr navíc. Nicméně naším cílem by mělo být se držet té své normy a snažit se i po tom porodu se do té normy vrátit. Vždycky se snažíme s ženami cvičit tak, aby se to podařilo. Takže pozor na to, abyste to nepřehnali, protože vím, že ono, když se to dá víc natáhnout, tak to ještě víc natáhnu, ale řeknu vám příběh. Jedna naše významná sportovkyně právě v těhotenství, a ten její sport je opravdu velice na to, že se to natáhne, ho dělala a může sama říct, že má dodnes problémy se zády. Mm-hmm. Takže pozor na sportovkyně, které samozřejmě, když vstoupíte do toho těhotenství a jste sportovci, tak pozor na to, aby opravdu nedošlo k tomu velkému vlastně povolení této vazivové struktury, protože to může potom způsobit nemilé a velké problémy. Takže to máme ty vazivové struktury a další měkké tkáně. Ano. Protože v těhotenství, když se dostanete, tak ty hormony začnou vlastně působit nejen uvnitř, ale i na povrchu. Najednou se vám, děvčata, změní pleť. Protože samozřejmě ty hormony vám to tam šinou a v tu ránu vlastně vzniká obrovská možnost vůle podkoží a vůbec kůže. A na to je velice důležité pamatovat, protože to těhotenství, jak tohle to mění, tak byste s tím měli pracovat, co se týká různých masáží. Protože neelastická kůže, která není připravená právě v té době před těhotenstvím, způsobí álo? Takové ty jemné popraskliny, takzvané strie, které se také už v podstatě nevrátí. A tady k tomu tématu je dobré říct, že ty strie vznikají i v důsledku působení určitých hormonů. Takže ono se může stát, že ty strie vzniknou, ale vždycky záleží na tom, kolik jich je,
a kde je budu mít. Takže když sem tam je někde nějaká stříbrná prasklinka, budiš. Ale někdy se stane, že ty ženy mají popraskané celé břicho, stehna, prsa. A to se prostě už nemusí vrátit. Takže jsme zase u toho. Pružnost svalové tkáně, to znamená cvičit. A samozřejmě použít techniky, jak my říkáme, prostě se pořádně podrbat. Je to tak? Přesně tak. A není to jenom ta svalová struktura, ale i to podkoží a kůže. Proto v těhotenství nastupují na takovou tu první linii muži. Ano. Takže teď muži zpozornili, co budou dělat, protože každý muž tu ráno, když vidí svoji těhotnou manželku nebo ženu nebo milenku, to už je jedno, jakém tom stavu mají. Nejlépe teda svou těhotnou, jo, aby se nevrhli na cizí těhotné ženy. To nedoporučujeme, protože na břicho může sáhat pouze otec, nikdo jiný. A tu ženu právě musíte strašně moc hladit, drbat a třít. A to je velice důležité, že každou tu ženu obejmete několikrát za den a prodrbete jí záda, polechtáte jí na podbřišku, pohrajete si s prsy. Ale nezapomeňte taky na ruce a na nohy. Protože v této oblasti vlastně podpaží a ramen vzniká hodně těch stříjí, ale i v oblasti samozřejmě dolních končetin, co se týká třísel a stehna samozřejmě a stehna. Stehna a jížďové svaly. Jížďové. Proto, a teď děvčata se na mě nezlobte, muž těhotnou ženu vždycky plácne přes zadek a v tu ránu má důvod vždycky své ženě říct, že to dělá, aby neměla stryje. No teď nevím, jestli jsme někomu teda spíš neuškodili, aby nebyl řezaný, takže zase, aby to mělo nějakou normu, pánové, ano, takže já bych byla pro to drbání a hlazení. Hlazení, ale jsem tam poplácat hezký dobře, zadek. Dobře, tak jednou týdně můžete plácnout. Určitě, protože tím, jak se to trošku rozkymácí, tak ta vibrace je velice důležitá. Ona totiž každá žena chce mít pevný zadek, kors v těhotenství, protože samozřejmě čím nabíráte, tak tím víc to tam samozřejmě se povoluje. Ale co je důležité pro uvolnění veškeré tkáně, tak je takzvaný oscilační pohyb. A to je to třepání. Protože když se to třepe, tak to začíná vibrovat děvčata a povolovat ty měkké tkáně. A to je to, že když budete si třepat, tak se to povoluje. Samozřejmě, ale nesmíte to třepat dlouho, aby to nebylo povoleno zase moc. Že jo, álo? Takže, jak se říká, přiměřeně. Přiměřeně, přesně tak. Takže máme uvolněnost těchto struktur, zmínili jsme taktéž stryje, a teď se pozvolna můžeme dostávat blíž zase k tomu dalšímu, z toho prvního trimestru do toho druhého trimestru. Takže ještě bychom měli říct, že v tom prvním trimestru by měla žena spíš zvolnit. To rozhodně. Nic moc velkého s pánevním dnem, takže pánevní dno si tak jako šetřit. Šetřit, ale že žádný skoky. Pozor, nešetřit tím, že nebude nic dělat. To ne, ona právě musí získávat tu správnou elastičnost. Že bude rozhýbávat pánev, bude tak napřimovat tělo a může prostě s tím tělem pracovat tak, jak pracovala doposud, se zaměřením teda na pružnost té pánve jako takové, jako celku, ale nedoporučovala bych žádné skákání, aby tam byla nějaká velká zátěž. Kontaktní sporty? Tak, jo, aby prostě to proběhlo všechno tak, jak má být v tom prvním trimestru. No a v tom druhém... Tam a počkej, už ještě doplním, ano? Ten jeden trimestr, hlavně děvčata, nezačínejte cvičit. Jakože teď si vzpomenete v prvním trimestru, že teď začnu hned cvičit, protože jsem těhotná. Tak to je to nejhorší, co můžete udělat. Proto se vždycky kladlo na srdce mladým maminkám, že v prvním trimestru vlastně se musí zvolnit a nesmíte nic začínat nového. Takže abychom to uvedli na správnou míru, cvičit, ano, ale cvičit správně. A cvičení to neznamená jenom jít na trampolíny nebo tahat činky, je to tak? Přesně tak. Takže trénovat ten zdravý pohyb, zdravé pohybové stereotypy, a nezačínat nic, co ta žena doposavat nedělala. Takže kickbox není úplně ideální sport začít v prvním trimestru? No tak mohla by, pokud chce pár třeba úderů do břicha a potom mít s tím následky, ale myslím si, žádná že rozhodně nechce. Žádná nechce. A podobné sporty prostě nejsou úplně vhodné, takže nezačínat nic, co neznám. A v tom druhém trimestru, pokud se teda přesouváme do dalšího, tak tam už většinou se té ženě uleví z hlediska těch nevolností, protože se děloha napřímí.
A proč se napřímí, abychom taky řekli posluchačům a divákům, proč se vlastně ta děloha už jako napřímí a ta nauzea, ježiš, tam není? Tak jednak je to, že ta děloha potřebuje hodně vody, aby získávala tu pružnost, elastičnost, a to pak ovlivňuje i zažívací trakt. Takže ty nevolnosti tam jsou i z důvodu, že vlastně dochází je třeba k zpomalení té pasáže střevní, zpomaluje se třeba i vyprazňování žaludku, takže to všechno té ženě způsobuje velké nevolnosti. Protože všechno se odvádí co nejvíc vlastně vody do té dělohy. Proto je důležité, abyste hodně v prvním trimestru taky bumbali. Ale vodu. Než se budete bumbat něco jiného. Ano. Bublinky nedělají dobře. Takže vodu. Jo, nějaký bylinky, aby teda to tělo bylo dobře zavodněné a ta děloha mohla teda se správně napřímit. Což zase, děvčata, bude vám to přidávat na váze. Takže pozor. Ale to vůbec nevadí, protože to je jenom voda. Se zavodní, potom se odvodníte a je to rychle dole. Takže nehlídejte. Těhotenství prostě patří. No to já my víme. Já často řeším s ženami, že oni nechtějí přibírat, ale vzhledem k tomu, co všechno se v tom těle děje, mě to pořád fascinuje. I po těch letech mě fascinuje, co se v tom těle těhotném všechno děje, že se obrovsky prostě zvětší objem těch tekutin, které v těle jsou, tak se znásobí objem krve, ale objem i té plazmy, té vody, která je v tom těle. A je to třeba i z toho důvodu, že to tělo se musí připravit na nějakou potenciální krevní ztrátu. Takže i to tělo v podstatě se připravuje na to, že je přirozené při porodu ztratit půl litr až litr krve. Tak třeba i to je příprava toho těla, aby těch tekutin bylo hodně. A samozřejmě je tam plodová voda, je tam to rostoucí dítě, některé orgány se zvětšují. Víš, Dane, které orgány se zvětší v těhotenství? Ty taky. Je to tak? Zvětšují se ledviny, zvětší ledviny, se srdce. Srdce, ledviny. Ano. Takže to všechno se prostě sečte. Samozřejmě se zvětšuje a jako ne, že by se zvětšovaly tenké a tlusté střevo, ale nabobtnává, protože potřebuje samozřejmě daleko lepší výměnu látkovou, přesně, která právě probíhá při té výměně těch živin tomu dítěti. A to tělo to všechno dokáže zvládnout. Jo? Takže je to prostě fascinující, že to opravdu ten proces adaptační toho těla na tady ty změny je, máme ho od přírody daný. Takže se toho ženy neděste, pokud jsme teď trošku vyvolali nějaké pochyby, tak to rozhodně případě. Se ničeho neděste. Mějte i představu, že v tom těhotenství, tím jak berete tu vodu, tak potřebujete strašně moc vodu, ale i pro svoji páteř. Protože vaše ploténky, takové koblíčky, co máte mezi obratly, potřebujete strašně moc zavodnit, aby ta páteř byla pružná a vlastně odolávala té hmotnosti potom, která vlastně přichází. Přetížení, které vzniká díky posunu těžiště. Takže i ta ploténka potřebuje mít hodně vody, aby dokázala vytvořit to tlumení. Takže pokud přibíráte za začátku, to všechno jenom voda. Říkejte si to všechno jenom voda. Jenom pozor, děvčata, když nejste těhotné, tak si to neříkejte, že to je jenom voda. Jo, musíme se trochu začít takhle hýtat. Máme téma jako už těhotenství, takže už jsme těhotné. No, jo, to je dobře. Jsme těhotné. Tak, výborně. Takže máme druhý trimestr. V tom druhém trimestru jsme se bavili o změně toho těžiště daleko víc, jak se nám to tam celé odehrává. A co je na tom druhém trimestru, Álo, pro tebe to největší jako překvapení? Překvapení? Nebo zajímavé, já nevím, jak bych to řekl. Nevím, jestli tě uspokojím jako odpovědi. Já už... Cokoliv řekneš, tak je dobře. Cokoliv řekneš, tak to se málo by stává u nás, takže většinou v tom druhém trimestru se těm ženám uleví, je jim prostě dobře a mají prostě chuť začít pořádně pracovat. Což se dá, a ten druhý trimestr je ideální období na to získat kondici, takže v podstatě se ty ženy mohou i lehce zadýchávat, aby získávali. Musí se zadýchávat. A ten druhý trimestr je většinou pro ty ženy fajn období. Ještě to břicho není tak velké, že se s tím dá spoustu věcí dělat. Už to jde vidět, což je fajn, že už vás pustí třeba i v tramvaji sednout. Máte těhotenský průkaz, což je taky fajn, protože některé ženy, když je vám špatně, a to si musíte uvědomovat muži a hlavně ti mladí, ty teenagery, a to jim pusté, tuhle tu pasáž. Protože když je ženě špatně a ona nemá těhotenský průkaz, by vám ho ukázala, abyste jí pustil sednout. Takže v tomto, pánové, vidíte-li dámu,
nebo ženu, tak jí vždycky puste sednout, protože když je jí špatně, tak to jsme ještě v tom prvním trimestru. Ale ve druhém už to jde vidět, takže to je automatika, že každý muž, když vidí těhotnou ženu, se postaví a nechá jí si v klidu sednout. Odpočinout. Bylo by to fajn, bylo by to fajn. Jenomže když ty ženy chodí cvičit a cvičí dobře, tak oni leckdy v tom těhotenství mají lepší nastavení páteře než třeba nějaký teenager, který furt jede prostě nějaký sociální sítě, tak někdy se může stát, že toho teenagera bolí záda víc, než tu těhotnou ženu, která cvičí. To je pravda. Kéž by to tak bylo, ale samozřejmě budeme stále bojovat i s těma teenagerama, aby začali chodit a něco dělat. Ty dáme až příště, až bude den dětí, jo? Teď máme ty ženy. Dobrý, takže dáme den dětí. Dobře, teď máme ty ženy. Takže druhý trimestr. Takže druhý trimestr, takže tam prostě trénujeme kondici, ale stále pracujeme na síle a elasticitě hlubokého břicha, pánevního dna, stále napřimujeme, protože i to těhotné tělo se dá vycvičit tak, že to držení těla je mnohonásobně lepší, než když třeba ty ženy přišly k nám cvičit a byly ještě netěhotné. Takových příběhů máme hodně, že i ta těhotná žena dokáže stát i s tím břichem, i s tím přetížením relativně rovně. A jak jsi říkala, některá daleko lépe. Daleko lépe. Než v tom období, vlastně, když přišla k nám. Přesně tak. No a není to jenom o břiše, není to jenom o pánevním dnu, je to i o velkých kloubech, tedy kyčle, ramena, ale i ta periferie, to znamená kotníky, zápěstí, no prostě celé tělo. Takže je důležité, děvčata, procvičit ve druhém trimestru nejen tou kondicí to tělo, ale taktéž připravit všechny ty klouby. A jak říkala Ála, bavíme se o těch velkých kloubech, to znamená ramenní kloub a kyčelní, a taktéž o těch periferních, což je zápěstí a potom samozřejmě kotník. A tam, děvčata, musíte začít opravdu víc pracovat, protože noha ve druhém trimestru zaznamenává nejvíc vlastně změn. Je to pravda. Často ty ženy pociťují bolesti v chodidlech, zjišťují, že se ta chodidla tak jako trošku rozcápnou. A je to právě díky tomu, že se to těžiště má pořád tendenci jít dopředu, přetáčí se nám stehenní kost v té pánvi a chodidlo se začíná oplošťovat. Jenom abychom vysvětlili, říkáš, stehenní kost se přetáčí. Aby se to pochopili. Za normálních okolností je stehenní kost točená směrem rádoby ven, to znamená zevně. V tom těhotenství díky tomu anteverznímu postavení, díky tomu vysazenému zadku té pánvy, se vám začnou ty stehenní kosti točit vlastně dovnitř. Proto máte pocit, že z krásných rovných nohou těhotenství udělalo takové bž, nebo X, a v tu ránu se to musí podepsat kde jinde než o té oblasti hlezna a v oblasti chodidla. Proto je velice důležité pamatovat, že tu nohu můžete narovnat nejen z kyčlí, ale právě i přes to chodidlo. A další fakt, který je dobré zmínit, je ten, že změna těžiště v podstatě přetíží hodně lýtkový sval. A ten, když se začne zkracovat a začne táhnout patu nahoru, a to také způsobí, že to chodidlo se oploští. Proto jsme zase na tom začátku. Napřímení, správná opora, nejenom tedy toho těla, ale i chodidla. A zase jsme v tom našem módu, že když tu ženu naučíme správně s tím tělem pracovat, napřímí se, tak je to druhý všecko trimestr je to jednodušší. Tak je to všechno mnohem jednodušší. Proto je vlastně druhý trimestr třeba pro mě je právě ta pata, kterou jsi zmínila. A dobře, že jsi zmínila, protože patní kost je pro mě ta nejdůležitější kost v lidském těle. Proč? Álo, ty si to doufám pamatuješ? IQ Pohyb Akademie, vzdělávací akademie pro profesionály, nabízí rekvalifikační kurzy, odborné semináře a kongresové akce a mnohem více na iqpohyb.cz. Protože patní kost je vlastně kost, která vždycky přijde jako první v kontaktu se zemí. A přes patní kost se totiž naše tělo napřimuje, pokud už jsme ale odrostlí. Pokud jsme prckové, jako batolata, tak je to něco jiného. Ale patní kost je totiž jediná kost, která nás perfektně umí napřímit, pokud má správné nastavení. A taktéž, proč ta patní kost to správné nastavení nemá, což by bylo potom někde jinde, když bychom se bavili o dětech, tak si musíte uvědomit, že patní kost je poslední kost, která se umí v těle vlastně nastavit do cajku. Protože dítě stále chodí po špičkách a až poslední, když udělá krok přes patu, tak má ukončenou první etapu, takovou velkou etapu toho vývoje.
Proto napatní kost ženy ve druhém trimestru vždycky pamatujte. Proto každý večer, když přijdete z práce, hodíte nohy partnerovi na stehna a on ať masíruje patní kosti, ale pozor, nemasíruje chodidlo. Ať masíruje oblast patních kostí, lítek a achilovky. Je to tak, protože přes oporu paty, přes tu zevní hranu, se to tělo dokáže opravdu vytáhnout a získat to těžiště lehce zase zpátky, mírně dozadu. A tím pádem uvolnit veškeré svalové struktury, které jsou díky tomu těžiště stažené v oblasti zad. A pokud to uděláte, a třeba nemusíte být těhotné, děvčata, ale i muži, tak vám rozhodně povolí vaše krční páteř a tím si pomůžete i od bolesti hlavy. Přes patní kost se řeší někdy i bolesti hlavy. Teď každý úplně, aha. Mm-hmm. To bude zase něco jiného. To bude jiný svátek. To bude třeba svátek. Den učitelů. Jo? Něco. Teď se pojďme vrátit k těm našim těhotným. Tak máme druhý trimestr. Vrátíme se od toho druhého trimestru do toho třetího, protože už jsme se postoupili. Takže co je třetí trimestr pro tebe takové to wow? Tak v tom třetím trimestru už to břicho je hodně, hodně velké. Takže každý ten trénink, když ty ženy chodí cvičit, tak vlastně každý ten trénink, ty ženy mají pocit, že se to učí ty pohyby znova. To tělo se začíná velice rychle měnit, ta váha jde rychle dopředu, to dítě se velice rychle pak už zvětšuje. Takže v podstatě ty ženy mají pocit, že po každé se musí ten pohyb naučit znova, protože každý týden to tělo reaguje na pohyb jinak. Takže my v tom třetím trimestru pak už pilujeme vlastně tu techniku správného provedení pohybu a může to být o pár cvicích a na těch my pracujeme, aby v podstatě to tělo dostávalo vždycky ten správný impuls. Takže bych řekla, že každý týden je vlastně jiný. Každý týden, jako kdybychom se učili nový pohyb. A přitom je to stejný pohyb, protože musíte si uvědomit, že jakákoliv změna u toho dítěte, co se týká růstu, tak vás vždycky vyvede z rovnováhy. Protože, a to si muži třeba vůbec neuvědomují, jak ženy trpí v těhotenství a proč jsou důležité ty hormony, aby se to všechno povolilo, aby ta žena netrpěla takovou bolestí, tak jenom tak pro jistotu nasaďte si plus minus 20 kilo do batůšku a dejte si ho na břicho. A za chvilku vlastně ucítíte obrovské tahy v zádech. A proto je důležité, že vlastně tím, jak se stále zvětšuje to břicho, tak se musí ta žena naučit stále znova a znova dobře stát, protože potřebuje daleko větší aktivitu na těch svalech, a to je svalstvo pánevního dna, ale i to příčné břišní svalstvo, k tomu, aby daleko lépe vlastně fungovala. Takže čím víc roste břicho, tím větší potřebujete ale sílu. Je to tak a ta síla vždycky potom bude ale v té správné technice toho pohybu. Takže a ještě, že tě doplním, ve správné délce toho pohybu. Protože ty svaly, čím více vlastně budete růst, se natahují a proto potřebujete v přepočtu daleko větší sílu. Co je ještě velmi důležité a s tím způsobem se to ale malinko ještě dotýká toho druhého trimestru, jsou ty správné pohybové stereotypy, které v tom období, řekněme těsně před porodem, anebo i po porodu, tu ženu budou strašně zatěžovat, což je třeba úplně obyčejné vstávání ze židle, zvedání břemen, vstávání z lehu, takže i třeba toto my trénujeme. I zvedání půl litru. Zvedání půl litru. Protože i tady totiž ve druhém a třetím trimestru potřebujete zacvičit tu lopatku. Ano, to jsme nezmínili, hrudní koš, lopatka, ruka. Takže toto všecko na zdraví, toto všemu k tomu patří, takže určitě je tam i pilování těchto pohybových stereotypů správných, aby ta žena potom při každém třeba vstávání k dítěti v podstatě si uměla ošetřit to svoje tělo. Co je důležité právě pro tom třetím trimestru, to jsou rádi hodně muži, protože ženám v tom posledním stádiu, ne, že roste břicho, to je jasný, ale rostou prsa. A prsa, děvčata, to je ten problém lopatky a potom hrudního koše a horní končetiny. Najednou ve třetím trimestru cítíte, sice fungujou prsty, ale najednou jsou oteklé,
zápěstí se zvětšuje, najednou lokty vás bolí a je tam totiž velký potom problém, co se týká těch lopatek a horních končetin. A to je díky tomu, že vlastně když začnou růst prsa a máte ne úplně zcela vhodnou podprsenku třeba, a nebo nejste na to zvykle, na tu váhu, protože svaly samozřejmě šíje a svaly mezi lopatkama nejsou tak silné, aby tu zátěž udrželi, tak v tu ránu se to projeví. Hodně často těhotné ženy ve třetím trimestru ztrácí cit v konečkách prstů. Je to z toho důvodu, že je tam vlastně obrovský útlak taktéž nervu. Protože vy potřebujete otevřít oblast dekoltu, protože samozřejmě pletenec nervů jde právě v této části zepředu, že to potřebujeme otevřít a k tomu potřebujete obrovskou sílu těch svalů na zádech. Proto ve třetím trimestru, jak byl druhý trimestr, byla patní kost a dolní končetina, tak ve třetím trimestru je to potom horní končetina. Horní končetina, správný dech a délka vlastně té zádové linie. Takže se učíme správně dýchat do všech segmentů těla, užíváme různé pomůcky, míče. To je nejideálnější. A jenom si vzpomeňte, jak jsme na začátku mluvili o bránici, co se děje vlastně, když ten hrudní koš jde do toho takzvaného nádechového postavení, jak ta bránice vlastně mění tu funkčnost, jak se začne zvedat. A proč se vlastně ta bránice zvedá? No, co vím má, já? Co má chuděra dělat, když to dítě je až někde tady, že jo? Takže jak to dítě roste, tak ta bránice se vlastně stáčí a ustupuje té rostoucí děloze. Jako kdybyste viděli, jak to vypadá v tom těle, máme takové pěkné video, když školíme, kde v podstatě jdou všechny orgány stranou. Jak to dítě roste, tak všechno musí jít prostě někam jinam, nemůže to být v té dutině břišní. Takže ten tlak je obrovský, tudíž i ta bránice musí ustoupit. A jakmile ustoupí a nebude tam ta správná funkčnost, ten návyk pohybový, tak v tu ráno potom samozřejmě ta žena přitom bude mít daleko větší problém se svým dechem. Což je na jednu stránku fyziologický stav, ale my ho musíme taktéž podpořit, protože správné dýchání, moc kyslíku v těle a fungování v tom těle bude dokonalejší. Co je ale taky důležité, to se říkala, všechny ty orgány musí ustoupit. A jakmile ustupují ty orgány a to dítě roste, tak se tam odehrává jedna z největších tragédií u ženského těla. Protože to je opravdu trága. Je to tak? Kterou myslím, že jo? Na pověst, tam je tolik tragédií, že nevím, kterou myslíš. V té dutině břišní, kdy se to dítě vlastně rozpíná, všechno ustupuje. A ty myslíš a já myslím, diastázu břišních svalů, rozestup břišních svalů. To je tragédie pro každou ženu. Ale diastáza není tragédie, protože je? V těhotenství je diastáza fyziologická. Musí to tak být, protože kam jinam to dítě se má dostat? Dozadu nemůže, že tam je páteř. No tak to by se zdivila moje kamarádka, která měla tak silné břišní svalstvo, že jí dítě vlastně nemohlo projít dopředu a tlačilo už od 5. měsíce vlastně nazad a ona přestala chodit. A vlastně skončila až v nemocnici, kdy jí vlastně museli pořád masírovat, uvolňovat břicho. A celé víc než 3 měsíce jenom ležela. Takže zase takový ten extrém, budu mít silný břicho, protože nechci mít diastázu, je taktéž vlastně trošku jakože úplně mimo. Všeho s mírou, že? Přesně tak. Takže dozadu to teda většinou nejde, jak nám uvedl, tak někdy to jde, ale není to úplně to pravé. Ale dře to. Přesně tak, není to pravé, co chceme. Dolů to není úplně žádoucí, že jo? Protože tam je potřeba zase, aby... No, dolů to nejde, proč by to tak jako dolů asi nemohlo jít? Protože když si vezmete, tak zatím se dítě vyvíjí hlavou směrem... Nahoru. Protože kdyby bylo pořád hlavou dolů, tak je mu špatně. Je to tak? Takže pořád je hlavou směrem nahoru. A to je důležité, že to dítě, které je směrem nahoru, tak tím svým pozadím nedosedne úplně dolů na oblast pánevního dna a ono je v takzvané velké pánvi a nemůže furt se stoupit. A ono se tam vlastně nevleze. A v tu ránu tlačí nahoru. Tlačí nahoru a směrem dopředu. Dopředu. Že ty břišní svaly vlastně ustoupí. Rozestoupí se, aby tam byl ten prostor žádoucí.
A v tu ráno, jak se rozestoupí ty břišní svaly, tak je to fyziologický děj. A pokud se dávali dobrý pozor, tak víte, že břišní svaly nejsou jenom na břiše, ale jsou. I na zádech. Na zádech. A tam jich je daleko víc než na břiše. A na té boční linii. Na boční linii. A v tu ráno vlastně to břicho se rozestoupí správně, fyziologicky, pokud bude délka zad. Přesně tak. Když nám budou ta záda správně pružit a bude tam ta síla a délka, tak ta diastáza bude i tak, protože to jsme si řekli, že je fyziologie. Nicméně, až to dítě porodíme, tak ta rekonvalescence bude mnohem snazší. A vlastně se to břicho zacelí. Když ale záda jsou tuhá, stažená, tak to břicho se rozestoupí, ale potom v samotném porodu ty záda totiž, jak jsou stažené, nedovolí těm břišním svalům, které jsou vlastně taktéž na zádech, pracovat v té elastičnosti a ta diastáza bohužel sice zmenší, ale zůstane. Zůstává tam. Proto je důležité, děvčata, vlastně v tom třetím trimestru i v tom druhém hodně pracovat na těch zadních linií, což je vlastně přes tu naši horní končetinu, to je ta lopatka, ta prsa nahoru, protože tím uvolníte tu dolní oblast bederní páteře. Ale i samozřejmě přes správný dech. To jsme říkali ve třetím trimestru. Správné mobilizační techniky, které také ženy učíme. Mobilní techniky. Mobilní techniky. IQ pohyb. Inteligentní pohyb, který změní tvůj život. První věc, děvčata, ve třetím trimestru tím, že rostou prsa, tak budete mít vždycky větší tah v oblasti hrdla. Mm-hmm. Takže tady si některé z vás mohou hodně stěžovat na to, že je to tady hodně svírá. A v tu ránu vlastně obraná reakce je vaše hlava, která půjde směrem dopředu, aby to povolila. Protože si teď musíte uvědomit, vezmeme tam tu kostru, jenom to tam všechno nasimulujeme. Představte si, páne v tom prvním trimestru se lehce stočí, ve druhém se hodně stočí. Teď jsme mluvili o tom, že páne v tím pánem je v anteverzi, v tom vysazení, bederní lordózu tu máme, a hrudník vám půjde do obrany do toho nádechového postavení, protože ta prsa vás budou táhat směrem dolů. Žím, neboj. Já to trošku snížím, aby to tam bylo vidět, víš? Tak, přeloma tam byl. A v tu ránu ta hlava půjde dopředu. Proto je důležité prsa dostat k obličeji, napřímit v rámci možností těhotenství to tělo a bude to fungovat. Proto některé děvčata vlastně mají problém v těhotenství s touto oblastí, s takzvanou platyzmou, a stěžují si na to, že je to tady pálí, zavírá a svírá. A hodně to může děvčata právě ve třetím trimestru, na konci třetího trimestru, táhnout až v zubech a v čelisti. Proto řada žen, aniž by se si to uvědomili, může tímto mít i problém se zablokovanou čelistí, temperomandibulárním skloubením, takzvaným, tou čelistní partií, protože tam totiž končí všechny ty svaly v toho předního řetězce. To je co? A to si na mysli neměla, ti tak vidím. To jsem na mysli neměla a přemýšlím, co to bylo. No. Nevadí. Skončilo v propadiště dějin, nevím. Třetí trimestr plus minus máme probraný. Co by tak ta žena v tom třetím trimestru měla cvičit, Ali? Kromě toho, že cvičí teda ještě celé tělo, na co by si tak měla dát jako co největší pozor? Tak je to určitě ta horní hrudní páteř. Možná to, o tom jsem chtěla mluvit. Protože jak to tělo je, co se týká toho břicha, už obrovské, tak mobilita páteře je omezená. A přestože vždycky mluvíme o tom, že v tom těhotenství ta flexe není úplně žádoucí, ta velká flexe. Ten ohyb myšleno. Ten ohyb, ale je důležitá flexe v hrudní páteři. Takže určitě pracujeme s tou horní hrudní páteří, s horní končetinou a ty dechové techniky. A samozřejmě pánevní dno, protože to budeme potřebovat pro porod. A transverzus trénujeme také to hluboké břicho i v tom třetím trimestru. Ten to je velice důležité. Ale pozor, mluvíme o tom hlubokém břichu. Nebavíme se o tom povrchovém, to, které se rozestoupilo. Tak.
Mluvíme o tom hlubokém, tam, aby byla ta síla a pružnost, protože to je ten sval, kde se potom bude odehrávat tento finále, tedy ten porod. Ten porod. Mhm. Co je ještě důležité, děvčata, ve třetím trimestru se hodně musíte česat. Abyste byli hezké, aby vám to slušelo. To je jasné, ale hlavně... Ale je to o tom přepětí toho povrchového svalového systému, který nám vlastně končí někde v té čelní linii. Čelní linii. Takže to drbání, výskání vlasů, pánové, tatínci. Přesně tak, ale pozor, tatínkové, někdy, jako když zajedete ženě tou rukou do těch vlasů, tak taky by to mohlo skončit špatně, protože žena na to musí být připravená. Protože ta stažená tkáň zadní, to znamená záda, ty lýtka, jak jsme říkali, ale taktéž ta horní, ta hrudní část, krk a hlava někdy je tak stažená, že to tu ženu až bolí. Takže vždycky si připravte první půdu hlazením zad, obejmutí, hlazení, trošku to tam natáhněte, povytáhněte a potom teprve do vlasů. Ne, no. Že si vjedete do vlasů, prosím vás, jako navzájem, jo, a budete se hádat, tak jsme to nemysleli. To rozhodně ne, ale právě jako pošimrat, zatáhnout a někdy je taktéž důležité i ženě povytáhnout vlasy, ale ne, že vám zůstane skalp zase v ruce. Abyste si nepředstavili toho prnatálního člověka, co táhne tu ženu za vlasy do jeskyně. No to já se nepředstavuju. To je jenom tak jako lehce povytáhnout, znamená právě uvolnit celou tu vlasovou vlastně strukturu a celý ten skalp. No výborně, ty teď jsi to vylepšil. Ale oni mi rozumí. Dobře, dobře, dobře. Neboj, oni rozumí, ne, že to budou rvát. Dobře. Jo? Mm-hmm. Tak, takže máme třetí trimestr. Máme třetí trimestr. Ten jsme dokončili. Ano. Žádný problém. A teď kde končí vlastně třetí trimestr? Samozřejmě porodem. A teď je porod vlastně 40., 38., 39. Jak to vlastně je a jak se vlastně vůbec počítá? Protože třeba chlapi to vůbec neví, že když mu řeknu 26.6, tak on na tebe jde koukat a neví, která by je. Počítají si takzvané lunární měsíce, protože ty kalendářní nejsou v té žádoucí koloraci, že jo? Tam je vždycky nějaký ten den navíc. Čili je to vlastně 10 lunárních měsíců těhotenství, 40 týdnů. S tím, že samozřejmě se může dítě narodit dříve. Nebo taky později, to jsem já. Nicméně to, ten porod většinou kolem toho 39. 40. týdne nastává. Když je to pod 37. týden, že? Když je to 37., tak je to lehká nedonošenost a když je to nad 42., tak je to přenášení dítěte. A většinou ty měsíce se ani moc nepoužívají, protože, jak jsem říkala, úplně tak neodpovídají a to, že máme 10 měsíců, tak si každý bude ťukat na čelo, což je to jako je 10 měsíců, když víme, že to je 9 měsíců. Tak se používají týdny, takže když ta žena řekne, jsem 22 plus 6, tak 22 znamená, že to jsou ty už odžité týdny toho těhotenství plus to, ta číslice 6 je 6 dnů z toho následujícího týdne. Takže ještě jeden den a je 23. Je to, tak, přesně tak. Tak to je dobrý. Odpovídá to vždycky přesně? Tak co je v životě přesný, Dane? No to je právě ono, aby se náhodou nebyli úplně překvapení, že sem tam nějaká odlišnost se tam může vyskytnout. Může být. Tak. Vždycky je nějaké to procento. Určitě. Ty povolené ztráty. Jo, ztráty. Tak u těch ztrát, hele, jestli víš, kolik je ztrátovost při oplodněném vajíčku spermií? Jaká je tam ztrátovost? Jako ztrátovost koho? No těch spermií s tím vajíčkem. No tak těch odpadne ale hodně. No, kolik jich odpadne? No, přes 60%. Pouze... Já myslím, že jsi na miliony. Jako ne, tak to je. Ne. Pouze 30% oplodněných vajíček se teprve chytne. Plus, minus. Jo, a 60... Počkej, přes... vajíček, spermií. To spojení spermie s vajíčkem, no. Jo, tak pouze 30% se chytne. Přes 60, asi 6% úplně jako se nechytnou. Oni se sice oplodní, ale nechytnou se. A z těch 30%, pouze 30% přežije první trimestr.
Tak si dokážete představit, kdyby to bylo na poprvé a rovnou jste všechno chytlo, kolik by nás tady bylo? Nestraš. Je to obrovské číslo. Ona ta příroda vlastně ví, proč to takhle reguluje. Takže je čas na tu přípravu, že jo? No, než to vyjde, tak prostě. Právě je důležité praktikovat velice často a být na to připraven. Proto zase taktéž, už než jsme u toho porodu, ještě pozor na to, že pokud dojde k samovolnému potratu, tak je to naprosto fyziologická vlastně aktivita toho těla. Takže žádné braní si nervů, jakože to nevyšlo. Je to pravda. Říká se, že každá žena za svůj život zažila několik zamlklých těhotenství. Že to vlastně nemusí ani vědět a prostě je těhotná a vlastně potratí. A někdy o tom neví. A neví o tom. Ano. Jako kolegyně mé maminky, ta o tom nevěděla a nevěděla do toho, do 9. měsíce, že je těhotná. Ta šla s bolestí břicha a odrodila. Že byla tak silná. Ty tvoje historky. Byla opravdu tak silná, že vlastně vůbec nevěděla, že je těhotná. Vůbec jí to nepřipadlo a přišla s bolestí břicha a ona vlastně jako rodila. To bylo překvapení. To muselo být hodně velký překvapení potom pro tu rodinu. Stane se. Jo, tak. Takže máme těhotenství a pozvolna přejdeme na samotný porod. Co je lepší? Zachovat si postavu a rodit císařem, anebo lepší je teda klasický, teď řeknu přirozený porod, ale on to není úplně přirozený porod, protože přirozený je i ten císařský, že jo? A přirozený porod je vlastně porod, který je bez jakékoliv intervence, jakéhokoliv zásahu. Takže to znamená žádné tlumení bolesti, žádný epidurál, což ty ženy, je třeba v dnešní době takový trend, jako rodit přirozeně, ale ne každá žena na to má tu kondici, takže na to musíte mít opravdu tu sílu a musíte to všechno prostě vydržet. Takže říká se, že když žena rodí sekcí, tedy císařským řezem, že nemá problém s pánevním dnem a že to všechno se zahojí úplně skvěle, ale není tomu tak, protože císařský řez je vlastně operace, vzniká jizva a ta jizva je celoživotní a vlastně může té ženě způsobit mnohem více potíží, než když by rodila přirozenou cestou. Což si musíte uvědomit, že samozřejmě císař jako takový, pokud dojde k ohrožení dítěte nebo matky, tak je to důležité. Ale plánovaný, jakože já se rozhodnu, nebo že bych se já rozhodnul jako žena, že chci císaře, tak bych to nikdy neudělal, protože jak říkala, ale je to operace. Ale teď každá žena po císaři řeší jizvu pouze tak ta, nebo tu, kterou jde vidět. Je to tak? Mm-hmm. Jenomže těch řezů v tom těle je daleko víc. Protože si musíte uvědomit samozřejmě, že tkání je kůže, máte tam svaly, ale máte tam samotnou dělohu, kterou musíte rozříznout. A všechno se to potom samozřejmě musí sešít dohromady. Ne, že dohromady všechno sešil, po vrstvách. A v tu ránu vlastně je ten problém s tou sekcí nejen co jde vidět, ale může vyvolat obrovské tahy třeba na sešité děloze, která se vám projeví třeba za 20, za 30 let bolestí zad. A vlastně vy nevíte, proč vás bolí záda a zjistí se, že to je díky tomu císaři, že vlastně tam dostane se opravdu dost tažení třeba této partie. Takže lepší je rodit vlastně přirozeně, ale vaginálně. Přesně tak. Než si zvolit, jakože chci císařský řez. Ale samozřejmě, berme to tak, že když dojde k ohrožení matky anebo dítěte, případně z jiných zdravotních důvodů. Těch může být celá řada. To rozhodne lékař. Závažné chronické onemocnění matky. Může být. Může být. Takže lékař rozhodne a měl by mít asi to rozhodovací právo, jakým způsobem by ta žena měla rodit. Pokud to jde přirozeně, tak je to obrovské plus nejenom pro tu ženu, ale samozřejmě i pro to dítě. Protože jak prochází těmi porodními cestami, tak tam dochází k obrovskému procesu, co se týká načerpání imunitního systému, nastartování imunitního systému. Což je velice důležité. Dělal se pokus, protože ho dělala jedna gynekoložka, a vlastně zjistili, že když dítě proleze tou přirozenou cestou ten vaginální porod, tak vlastně v té oblasti, teď si nespomínám, kde to tam je, v té vagíně, to je ve vagíně. Ano, ve vagíně vám vlastně naroste neskutečně za krátkou dobu té doby porodní vám naroste počet bakterií jako na non plus ultra, 10 nevím na kolikátou. A
ta vlastně to množství těch bakterií potáhne celý ten plod, když leze tou přirozenou cestou přes tu vagínu. A to je velice důležité. A udělali právě pokus, že u dítěte, které bylo rozeno císařským řezem, vzali nějakou gázu, dali to té ženě do vagíny, nabrali všechny ty bakterie a to dítě samozřejmě pomazali, když ho vytáhli, ale jako to dítě mělo vyšší imunitu, ale stále to dítě nemělo tu imunitu toho dítěte, které bylo rozeno přirozenou cestou. Takže ten porodní proces je zařízený tak, aby, byť to zase je věc, která není úplně pro tu ženu asi příjemná, protože porod je obrovská práce a je to bolestivý proces, emočně nabitý proces, takže je to taková fáze, která nemusí být úplně pro tu ženu pohodová. Nicméně pro tu budoucnost toho dítěte, ale i pro budoucnost té ženy je velmi důležité, aby to prostě vyšlo přirozenou cestou nebo to vaginální cestou. Co nejefektivnější. Přesně tak. Protože ta bolest, jak říká Ála, a ten výdej energie, jako kdybyste pracovali 8 až 10 hodin se zbíječkou v uranovém dole, on to není uranový důl, on je to normálně důl na uhlí, a rubali byste to uhlí. Taková je to obrovská zátěž, jenom ta doba samotného porodu. Ale samozřejmě porod není jenom ta doba, ale začínáme některými těmi první a druhá doba porodní a tak dál. Takže ten samotný porod, ten samotný akt je opravdu jedno z nejvíc náročnějších vlastně aktů pro ženu a bylo i změřeno, že kdyby rodili muži, tak by sice odrodili, ale oni by vyčerpáním trošku asi už to nevydrželi. Že by nám jako umřeli? Mhm. Protože když to připočítávali vlastně to, co vy, jak vy jste nastavené, co se týká děvčata, bohužel, my jsme víc na ty cukry, vy jste víc na ty tuky, že jo, proto vy jste vytrvalostnější a máte daleko větší tu vytrvalost, co se týká výdeje energie, tak by právě u mužů bylo, jako kdyby tím přepočtem vypočítáno, že my bychom to odrodili, že bychom se opravdu, ale v tu ránu bychom skončili jako ten manžel tý kudlanky. No prostě byste museli víc cvičit, no ještě. To nevím, jestli bychom takhle nabrali tu energii. Jo, my bychom vás to naučili. No, takže to je právě vaše doména a Dobře. Ten samotný porod je v tomhletom. Když teda budeme rodit přirozenou cestou, k čemu asi nejvíc dochází? Co je takové teď hodně jako dáváno? Většinou ten porod vaginální cestou je spojen s nástřihem hráze, takzvanou epiziotomií. Takže je takový trend rodit bez toho nástřihu hráze a jsem s jednou lékařkou porodnicí, jsem se o tom bavila a ona říkala, že opravdu, pokud ta svalovina je dobře připravená, že jsme zase u toho cvičení a u té elastičnosti a pokud i ten porodník dobře pracuje a chrání tu hráz při té první a druhé době porodní, tak málo kdy dojde k nějakému velkému poškození. A když už dojde, tak většinou dojde jenom v té povrchové vrstvě. Když se vlastně střihne ta svalovina, tak se poruší všechny ty vrstvy a zase se musí zašít a opět jsme u nějaké jizvy, která bude celoživotní. Takže trend je rodit bez nástřihu hráze, ale ty svaly na to musí být připravené. Takže ti hodně dobří porodníci a dobře připravené ženy, tak mě ta paní doktorka říkala, že je to na prstech jedné ruky, kolikrát oni udělají v té porodní sezóně nástřihu hráze. Ale samozřejmě, když ta žena není připravená. A nebo když tam zase hrozí nějaká velká destrukce, že by tam mohlo dojít opravdu k nějakému velkému potrhání a porušení, tak je zase samozřejmě zase lepší tam mít rovnou jizvu, než potrhaná plákna svalová. Nedej bože, to se může stát, že vám to dítě tím, jak jde těma porodníma cestama, může taktéž ale i urvat to pánevní dno, což je samozřejmě potom dost bolestivé a samozřejmě ta rekonvalescence je samozřejmě až klidně i s operací. Ale to je výjimečné, ale pozor na to, nedbat jenom na to, že by jako si říkají, ne, bez nástřihu. Pokud ten lékař uzná, že vaše pánevní dno je v ohrožení, raději
zvolme tuto variantu, protože ta rekonvalescence, ale do budoucnosti s tou inkontinencí je lepší, když vlastně budete v nástřihu, pokud by byla ta varianta té destrukce pánevního dna. Je to tak, ale je i tady pozitivní zpráva, abychom teda posluchačky nestrašili. Je vědecky podloženo, že pokud ženy v období těhotenství cvičí správně s pánevním dnem, tak klesá obrovské riziko až od 10% vzniku jednak těhotenské inkontinence, tam se to pohybuje až kolem 40%, a i potom té následné poporodní inkontinence, která může vzniknout i třeba několik měsíců po porodu, tak je to opět o nějakých 30-40% je snížení rizika, že tato situace nastane. Takže prostě cvičit se vyplatí vždycky. A to cvičení bude hned po tom porodu tak tež, anebo si dáme tak, že 6 týdnů, hele, šlofika a potom teprve začnu. Když se nás na to klientky ptají, kdy vlastně teda jako paní trenérko můžu začít cvičit, až teda přijdu domů, nebo až potom 6 nedělí, tak my říkáme, co Dané? My říkáme, začnete cvičit hned. A to je důležité, že začnete, odrodíte, ale samozřejmě, že jste unavené, tomu rozumíme. Ale co nejdřív začít zase správně cvičit. A co to znamená, Alo, ale správně cvičit? Jak už jsme si řekli, cvičení neznamená, že vezmu do ruky 5-kilovou činku a začnu s ní poskakovat po tělocvičně. Nebo ten, právě v tom pokoji. Nebo v té porodnici. Jakože si vezmete do tašky, do porodnice činku, to rozhodně ne. Ale už jenom třeba to správné nastavení v lehu na zádech, správně se nadýchnout, co nejdříve třeba vstát, opřít se, jak to učíme naše klienty, aby se napřímili trup, třeba se opřít o roh zdi. Takovéhle věci začnou to tělo neuvěřitelně stimulovat, aby ten ozdravný proces byl vlastně podpořený. Ono to tělo má obrovskou schopnost regenerace. Ta příroda byla opravdu chytrá, a té ženě připravila spoustu zase hormonálních procesů, aby se začala spravovat ta poporodní poranění, aby se začaly vlastně vracet zpátky ty svaly a děloha, která při porodu klesne. A víš, Dané, o kolik centimetrů klesne děloha při porodu? Při samotném porodu. No vodost. Vodost. Až vodost. O 5 centimetrů klesá děloha, což je jakoby přirozené. A teďko nastává ten proces, aby se ale začala... Ale pozor, teď jako, abyste si uvědomili, jako... Těch 5 cm je pokles dělohy, kdy to dítě vlastně je vypozováno tou dělohou, takže ta děloha samostatně v té oblasti pánve klesne. Ne, že se vyfoukne o 5 cm, ale ona opravdu jako celek klesne jako o 5 cm. Co se přiblíží k zemi. Tak. A proto někdy, některé ženy, když to pánevní dno je potom problematické, tak můžou mít v pozdějším věku vlastně i výřez dělohy. Těch orgánů, ano. Ale to už, být. To bychom ale zacházeli. Nebudeme strašit. To je nebudeme až strašit. Potom v pondělí, když jsou ty velký holky. Ano, to budeme řešit v pondělí, přesně tak za týden. Takže, a teď o čem jsme mluvili? O tom, kolik lesne děloha. Kolik lesne děloha. Jo, a jak má žena začít cvičit. Tak. Takže jako první jsou techniky, jak podpořit zavinování dělohy. Takže to jsou správné pozice v lehu na břiše nebo i v lehu na zádech, ale to jsou zase věci, se kterými v porodnicích ženám poradí, ale už to třeba učíme i my, ženy při tréninku, aby věděly, co budou teda v porodnici dělat. Začít napřimovat tělo, to je ta alfa a omega, vlastně vracet to těžiště zpět, protože to tělo má přirozeně několik týdnů až 2 měsíce na to, aby se to těžiště vrátilo, ale zase čím rychleji ta směna nastane, tím to pro tu ženu bude samozřejmě mnohem příjemnější a bude se mnohem lépe o co dítě moci postarat. Takže takovéhle cvičení máme na mysli. Prostě co nejdřív. Čím dřív začnete, tím dřív vám to přinese to ovoce. Protože to dítě, které samozřejmě bude vyžadovat obrovskou péči, vás dokáže během několika málo měsíců opět vyvést té míry toho těžiště zase dopředu. Takže tady je důležité, abyste co nejrychleji šli vlastně tím těžištěm nazad a postavili se na tu nejdůležitější kost. Na patu. Na patu, protože po porodu totiž jste všichni na špičkách. A to je důležité se vlastně postavit na ty paty a zakotvit to tělo na patě. Ono totiž, to byl můj první vjem po porodu, že já jsem se nemohla postavit. Mě všechno strašně bolelo a já jsem se vlastně nemohla napřímit.
Po tom prvním to bylo v pohodě, to šlo rychle, ale pak při tom druhém jsem minimálně půl roku se nemohla správně napřímit. Takže kdybych byla věděla, co vím dneska... Tak by se bývala dřív zacvičila. Tak bych byla bývala dřív přišla do IQ pohybu. Nevadí, všechny cesty vedou k nám. Vedou do Říma a sem, ano. Takže jsme rádi, že tě tady máme, že ty cestičky tady právě přivedly. A tím jsme vlastně zakončili tohleto plánované těhotenství a samotné těhotenství, protože jsme se dostali do té úplně finální vlastně podoby. Odrozeno máme, zacvičeno máme a teď už jenom zbývá vlastně další ta etapa a to bude... To bude období po porodu. Pokud máte nějaký dotaz, tak tam žádný není, takže nemáte žádný dotaz, takže jsme to asi zvládli. Doufám, že jsme to zvládli osvětlit, tyto otázky a záhady. Doufám, že vám to přineslo se dívat i na to těhotenství trochu jinak, co se týká pohybu, že to není jenom to, že roste břicho a že budeme unavené. A taktéž vlastně můžete na svých protějšcích vlastně dostat i ty další věci, které by vám mohly třeba uvolnit a namasírovat. Takže myslím, že bychom se mohli rozloučit, popřát všem ženám, které jsou v tomto období přípravy, ať všechno dopadne dobře. To rozhodně. Aby se dostali velice rychle do své původní kondice, kterou každá žena chce. A k tomu samozřejmě jsme s Alou navrhli program, který si můžete u nás taktéž zakoupit, protože ten program je, co se týká vlastně cvičení v těhotenství od nějakého... Od 4. měsíce. Nazvali jsme program Pohodové těhotenství. Dotaz tam máme, dobrý. Máme dotaz, dobře. Takže pohodové těhotenství cvičíme po měsíci a je možné tyto kurzy, nebo minikurzy si zakoupit každý měsíc zvlášť. Postupně dotáčíme. Cvičte se skutečnými profesionály. Pohybové specialisty naleznete na cvik.cz. Jak cvičit po císaři? Jak cvičit po císaři? Tak vždycky, protože to je operace, už jsme si řekli, že teda císařský řez je operace, takže vždy bude mít prioritu zahojená jizva. Takže první je potřeba si nechat od lékaře víceméně potvrdit, že jizva je v pořádku po vyndání stehů. A co je velmi důležité, ta práce po tom císařském řezu znamená pracovat s jizvou, aby ta jizva v podstatě nevytvořila ty problémy, o kterých mluvil Dan. A ta další pravidla jsou vlastně stejná jako po vaginálním porodu, to znamená napřimovat, pracovat na tom, aby to tělo se dostalo do toho správného nastavení pánev hrudník hlava, jenom s tím, že je to o trochu delší ta rekonvalescence, než je to o přirozeném porodu. Takže vždycky jizva, zahojení jizvy, péče o jizvu a pak ty další věci, o kterých jsme mluvili. A péče o jizvu je celoživotná. Jako v celoživotním procesu. To neznamená, že po císaři šup šup, fertik, zahojená jizva a jdete. Ne. Celoživotně. Je to zase můj příběh. I po 30 letech masírování jizvy vás mohou povolovat zárod. To znamená, že se zbavíte bolestí. Proto péče o jizvu, o jakoukoliv jizvu, musíte provádět vlastně celoživotně. Přesně tak. A většinou u toho řezu císařského, ty ženy jsou spokojené, že jizva není vidět, proto nemají potřebu se jí dotýkat. A to je velká chyba. Takže při každé příležitosti s tou jizvou něco udělat a tu techniku vás teda naučí v porodnici. A co je ještě důležité u císařského řezu, je to umět ovládat to své tělo při pohybových stereotypech, protože ta jizva bude přetěžovaná třeba při vstávání z lůžka, při vstávání ze židle, při zvedání břemene. Takže všechna tato nastavení ta žena musí umět a pokud má třeba i plánovaný císařský řez, což se může stát, tak je to důležité se naučit, ale my to učíme všechny těhotné ženy, protože to riziko, že se císařský řez stane, může být u každé ženy, ale i pro každou ženu kvůli diastáze a kvůli ochraně bederní páteře to musí umět. Takže i správné tyto techniky naučit se. Ty techniky vám totiž uvolní celou tu strukturu. Takže apeluju na všechny ženy po císařském řezu vždycky musíte masírovat. A to nejen po císaři, ale jakoukoliv jizvu. Přesně tak.
Ještě jeden dotaz. Jsem s ním. IQ Pohyb Centrum, pohybové centrum pro všechny, nabízí zdravotní a kondiční cvičení, diagnostiku pohybového aparátu, postrehabilitační péči a mnohem více na... Strie, jestli jsou závažné, kromě estetického hlediska. Je to vlastně, je to porušené to podkožní vazivo, které je v té vrstvě pod teda samotnou kůží, která má také několik vrstev, a asi na funkčnost, nebo na, může to mít vliv na pružnost? Na pružnost tkání to má určitě velký vliv a to nemusí být jenom strie u téhleté, jako kdyby, nebo tohoto tématu, co se týká těhotenství, ale můžu vám říct, že vlastně strie se vytváří třeba i v pubertě, kdy třeba kluci posilují dřív, než by měli, a vlastně vytvoří si strie. A ty strie potom zamezí, jak říkala Ála, pružnosti těch ostatních tkání a vlastně zamezují potom i správné, ale pohyblivosti. IQ Pohyb Akademie, vzdělávací akademie pro profesionály, nabízí rekvalifikační kurzy, odborné semináře a kongresové akce a mnohem více na iqpohyb.cz. Takže a ten dotaz byl... dotaz byl na Anibol. Anibol, což je pomůcka, která má sloužit pro přípravu pánevního dna k porodu, ale myslím si, že to není jenom i k porodu, že to je vlastně systém balónků, které se zavedou do pochvy, mohou se nafouknout, vytvoří určitý odpor a žena se tím může trénovat vypuzování plodu. A já jsem se tady na to téma bavila s fyzioterapeutkami, které pracují s těhotnými ženami, a oni říkali, že je to pomůcka, kterou úplně vysloveně nepropagují, nedoporučují, ale že nemají nic proti tomu, aby ty ženy je používaly. Ale že je vždycky lepší, když se nastimulují ta vlákna přes aktivní pohyb, než přes pomůcku. Nicméně, pokud ty ženy to chtějí zkusit, tak není to nic proti ničemu. Na druhou stranu to některým ženám zase nemusí být úplně komfortní. Takže za každou cenu bych se do toho nenutila, zase to vyzkoušet, pokud to bude ženě příjemné, bude mít z toho ten pocit, že jí to funguje, tak proč ne? Ale ta aktivita svalů se dá natrénovat i pohybem, správně vedeným. Víc pohybem než pomůckou, kterou dáváte do té... Tak. I jsem slyšela názor, a také byl od fyzioterapeutky, která říkala, že v dnešní době se více spolíháme na různé pomůcky, než na své vlastní tělo. Takže si radši koupíme židli s desítkami opěrek a vypodložení a různých systémů, než abychom si vzali obyčejnou dřevěnou židli a dobře se na ní posadili. A takhle je to asi i tedy, co se týká pánevního dna a té elastičnosti pochvy, že se dá opravdu ten orgán ovlivnit přes aktivitu svalů a přes pohyb těla. Ale nic to proti tomu není. Takže pokud chcete, vyzkoušejte. Není to nic špatně. Za mě nemůžu o tom mluvit. Dobře. Ani jsem to nevyzkoušel, ani to zkoušet nebudu. Tak a pak tam byl dotaz na endometriózu. Endometrióza je docela závažné onemocnění, kdy v děloze je takzvané endometrium, což je sliznice, která funguje i v průběhu menstruačního cyklu, se zvětšuje, pak odchází menstruací a je to vlastně základ, kde se uhnízdí tedy to budoucí embryo. A u endometriózy se stane to, že ta sliznice se dostane mimo dělohu a jako kdyby osídlí tu dutinu břišní. A osídlí třeba povrch střev, povrch té dělohy zvenčí a začne vlastně reagovat na hormonální hladiny stejně jako sliznice v děloze. Takže ty ženy třeba v době menstruace mají obrovské bolesti, protože ta sliznice nateče a reaguje naprosto stejně jako sliznice v děloze. A diagnóza té endometriózy není úplně jednoduchá. Takže než se k tomu lékař dopracuje, tak i než ta žena třeba přijde. Ono jako když má bolestivou menstruaci, tak si vezme prášek a řekne si, tak hold, některá to tak má. A nemusí to úplně ta žena třeba řešit hnedka od počátku. Takže může to být diagnóza velmi jako spletitá, než se k ní lékař dostane. Ale není to úplně příčina, že by ta žena měla úplně
zakázané těhotenství. Dá se přitom otěhotnět, ale to je, donosit dítě, ale někdy zase ta endometrioza může být příčinou, že to nejde, protože třeba ovlivní i vaječníky, že obrosté vaječníky, který se zauzlí se vejcovod třeba tím endometriem, takže bych tuto otázku nechala na lékařích, ale vím ze zkušeností, i tím, že jsem pracovala v nemocnici, že ta cesta k té diagnóze může být dlouhá. A můžete, ale jak říká Ála, i s touto jako kdyby diagnózou otěhotnit a donosit dítě. Protože samozřejmě záleží na tom, jak a kde je to, co se týká. A jak velká destrukce na těch orgánech je, jestli tam jsou nějaké srůsty a podobně. Ale nejsme lékaři, takže bych toto dala asi na dotaz do ambulance gynekologa. Jako u té endometriózy, nebo? To byla Petra, to už teďka nevím, jestli psala tohleto. Což bylo vždycky, jsme, a tvrdíme to, ano. Zacvičit pánevní dno, co se týká vlastně v době poporodní, je velice důležité. A začít pánevním dnem, začít hned, protože opět byla dělaná studie, že čím později se s pánevním dnem začne cvičit, třeba je to ale... Nepředstavujte si, že by to bylo třeba měsíc, dva, tam jsou opravdu, hrajou roli ty dny v tom šesti nedělí. Takže pokud ta žena začne cvičit hned vlastně už v té porodnici, a to může být třeba zrovna to napřimování pánve, tak to riziko vzniku inkontinence poporodní je mnohonásobně menší než u ženy, která také začne cvičit, ale až třeba po uplynutém šesti nedělí. Takže opravdu začněte ženy hned, třeba tím, že se začnete správně napřimovat, což už můžete v té porodnici. Pořád berte, že aktivitu na pánevním dnu neznamená, že ji budete rovnou stahovat. Aktivitu na pánevním dnu po porodní vlastně té fázi je i to, že vlastně dobře postavíte ty tři segmenty nad sebe. A v tu ránu přes ty tahy se dostáváte do té aktivity. Takže není to o tom, že začnu posilovat pánevní dno, že si lehnu a začnu stahovat, ale začnu pracovat s těmi třemi segmenty plus samozřejmě dolní končetiny, horní končetiny do té synchronní. Do té závěrné souhry, koaktivace. A zase na tady to téma máme spoustu lekcí a kurzů, jak pánev rozhýbat a jak stimulovat svaly pánevního dna přes různé segmenty, které se navzájem ovlivňují. Ať už je to kyčelní kloub, oblast bederní páteře, hrudní koš a tak dále. Takže neváhejte a zalovte v našem měšci lekcí. Jak je to s těhotenstvím ve vyšším věku, pokud se to zadaří? Po 40. roce věku. Gratulace. Velká gratulace. Přesně tak. Blahopřejeme, že se to podaří i ve věku 40 let. A samozřejmě ta žena, čím bude starší, tím riziko, a teď se nebudeme bavit o nějakých vývojových vad dítěte, to nám nepřísluší, ale když se budeme bavit o tom pohybovém aparátu, tak to stárnutí toho těla je přirozený jev a ta kvalita tkání ve 20 bude jiná a ve 40 prostě bude horší. Takže se ta žena musí připravit na to, že třeba bude mít komplikovanější těhotenství, co se týká těch tahových bolestí, bude mít třeba komplikovanější rekonvalescenci, bude mít třeba méně energie, ale mezi našimi klientkami jsou i ženy, které porodily po 40. roku věku a fungují, cvičí, zvládají to velmi dobře, takže vždycky je to hodně o té přípravě. Takže čím je žena starší, tím by vlastně měla více cvičit a rozhodně by tu přípravu neměla podcenit. Což samozřejmě dbejte na to, že jestli jste v úzovkách ve 40 jednogenerační anebo dvougenerační matka. Jo, jestli jste prvorodička, anebo už máte, jak se říká, první vrch za sebou a teď jdete na ten druhý. Jo, tak to taky rozlišujte. Protože žena, která je po 40 a je vlastně v úzovkách prvorodička, tak to tělo má jiné, jako když je to 40, která rodí opravdu tu druhou generaci. Ale jak já těm ženám říkám, vždycky se dá něco udělat. To, že to třeba nebude stoprocentní, tak to my nevíme. Ale vždycky můžeme tím pohybem to tělo prostě zlepšit. Vždycky to jde. Musí to jít. Musí to jít. Přesně tak. Tak, a tam ještě něco? Nic?
Tak my vám teda děkujeme, že jste nás sledovali i přes ty naše trošku tady drobné... Porodní bolesti. Jsme to všechno vyzkoušeli, všechno fungovalo a najednou to nefunguje, takže budeme pátrat, proč to nefunguje. Budeme se těšit zase ve středu v 18.30 na to období, kdy už budeme mluvit s prckem a budeme už vlastně v té době jako kdyby poporodní v 6 nedělí a době poporodu. Ale dala bych tam i téma, řekněme, období poporodu i několik třeba měsíců, nejenom tomto těsně po poporodu. Takže pokud budete mít dotaz, jste třeba 6, 8, 10 měsíců, rok, rok a půl poporodu, tak neváhejte. A ještě teď ho napište pod tu danou událost, abychom mohli na něj odpovědět a reagovat. Případně můžeme rovnou psát na vaše dotazy. My vám děkujeme za pozornost, těšíme se opět ve středu na vás. Případně se budete těšit na Alu s naší modelkou a to bude vlastně modelka Daniela. Teď koukáš na mě, protože Daniela je naše modelka. Je to těhotná modelka, která vlastně spolu s Alou natočili celý ten program, který my jsme s Alou vymysleli. Protože to cvičení, jak jsme říkali, od 4. měsíce až po nějaký 8. měsíc, což se samozřejmě někam ještě stříhá, protože naše Dánda vlastně je těhotná, takže my čekáme každý měsíc na to, aby ona dorostla, aby vlastně mohla ty cviky provádět, aby vy jste měli přímo jako kdyby možnost se na ní koukat, jak ona zvládá to těhotenství. Aby to bylo co nejvíce autentické, takže Dáda, modelka, která cvičí, tak je vlastně těhotná vždycky tak, jak bude těhotná i ta žena, která si zakoupí ten daný měsíc. A to je velice důležité, aby se to viděli, že ta těhotná opravdu může zvládat to cvičení. Hezký večer vám přejeme. Já přeji též hezký večer. Roman taktéž, který nám pomáhá s celou tou obsluhou a budeme se těšit ve středu opět. Naslyšenou, naviděnou. Mějte se hezky. IQ Pohyb. Inteligentní pohyb, který změní tvůj život.